kopec, vole. Bohouš dal zpátečku, turbočurák. No teď to tam nějak dotlačil odsáď. Wolfing mu to vyjede, ale jak si rozbije trošku tak. Točím to, vole. Bude ně... Zase Wolfing, zase Wolfing. Sere se do toho mít píču úplně stejnou jako každej. Vždycky si rozbije hubu Wolfing. Tam hrabičky, odhrabeň. Dejte mi lano, vytáhněte mě, vole. Ten čurák se nemůže ani rozjet. Mám moc plynu taky.